bojovat v 5, vzhledem k tomu, že jejich náčelník je indisponován. A budou bojovat proti skupině Sigurd, která indisponovaná rozhodně není. Jako obvykle, dlouhé posuníky. Buďte rádi, že se nevyslíkají, to umíjou taky. Nastav mi to večer, vidíš! Pojď! Říkali, že... Takže skupina Chrabrá, skupina Sigurd, a to jim slouží ke cti, taky půjdou v 5. To zaslouží potlesk, to je toto. Jiní by to nedělali. A je to samozřejmě výzva, takže... Takže, skupiny připraveny. Do války, teď, boj! Překvapení, ale první bod získává skupina Sigurd! Takže na prkno se může šlapat, za prkno ne. Šlapte si po prkně. Jak je vám libo? Takže skupiny připravte se a skupiny do sebe. Hoj! Je to jasné, druhý. Stop! Dobrý, Krakene, halo. Dobrý. Prohráli jste. No takže druhý bod získává